o čem domorodé národy hovořili a že se možná naplňuje i kniha Zjevení. Jedno překvapivé proroctví kmene Hopi hovoří o tom, že krátce před koncem dnů bude svět protkán křížem krážem něčím, co nazývají pavoučí sítí. Mohlo by se snad jednat o světovou síť, která náš svět propojuje jako nikdy předtím? Internet by mohl být něčím víc než pouhým referenčním bodem na časové ose osudu. Začínají se totiž objevovat znepokojivé předpovědi, jejichž původcem je orákulum nazvané projekt Webbot. Program pročesává celý internet s cílem nalézt náznaky budoucího vývoje a na jejich základě zpracovává předpovědi, jež jsou stejně mnohoznačné jako starověké věštby a také stejně mrazivé. Jednou z potíží s touto technologií je, že z ní nedostáváme dobré zprávy. Dostáváme takové údaje, jako jsou prognózy útoků na Izrael či předpovědi velkého zemětřesení na západním pobřeží. Projekt Webbot se snaží přečíst nevědomou náladu světa rozsáhlým skenováním jazyka, používaného na stovkách tisíc webových stránek. Tento proces by nebyl možný bez miniprogramů nazývaných pavouci nebo agenti. Pavouci doslova pročítají celý internet a hledají klíčová, významově podstatná slova. Jakmile tedy narazí na frázi, která je na seznamu, pořídí prostě fotku. Obvykle shromáždíme 60 až 100 milionů údajů. Program Webbot byl vyvinut jako nástroj pro sledování akcí na konci 20. století. Cílem bylo zachytit historická maxima akcí Microsoftu. Předpovědi se však časem stávaly zlověstnějšími. V roce 2001 si jeden z programátorů projektu povšiml, že výsledky jsou něčím víc než jen pouhými finančními prognózami. Začala se vynořovat slovní spojení týkající se konkrétního data. Nakonec dospěl k poměrně překvapivé předpovědi, že v následujících 60 až 90 dnech dojde k události, která navždy změní náš americký způsob života. Tato prognóza vznikla v červnu 2001. Vývojáři projektu Webbot jsou přesvědčeni, že se jednalo o přesnou předpověď teroristických útoků, k nimž došlo 11. září. Myslím si, že není pochyb o tom, že 11. září změnilo život nás všech. Od té doby stále dostáváme sled přesných prognóz. Je-li to pravda, pak budoucí prognózy programu Webbot nejsou v žádném případě růžové. A stejně jako věštby či proroctví ze všech koutů světa, i program Webbot poukazuje na globální kataklizma, jež má nastat v roce 2012. Opravdu netuším, co se v roce 2012 stane. Tahle technologie si může začít pohrávat s celou řadou dalších dostupných predikcí, jako je majský kalendář. V dnešní době se hodně mluví o slunci, o energii, o výronech gamma záření. Program naznačuje, že by mohlo dojít k destruktivnímu jevu, podobnému katastrofě předpovězené máji. Mohli bychom být svědky výjimečného solárního úkazu, ale znamená to snad, že dojde k mohutnému výronu plazmatu, které se prožene kolem Země a sežehne pořádný kus Severní Ameriky až na pár lidí ukrytých v jeskyních? Je příliš předčasné dělat závěry. Předpovídá nejmodernější prognostický program Webbot stejné seřazení planet i katastrofu jako Májové, čínská kniha proměn I Ching, kouzelník Merlin, Sibyla i zjevení svatého Jana, nebo se jedná o schodu náhod, o bezvýznamný obrazec nahodilých událostí. V celé naší historii lidé věřili, že se blíží konec a pokaždé se mýlili. Lidé předpovídali blížící se konec světa celá staletí a dokonce i tisíciletí. A vždycky měla přijít do 3 až 5 let, což stačilo na to, aby se naplnily pokladničky. Faktem je, že do budoucnosti nemůžeme vidět. Co ovšem můžeme, je žít s nadějí v budoucnost. Náš postoj k budoucnosti může být optimistický a to je tím skutečným poselstvím proroctví. Jak poplynou měsíce a týdny a my se přiblížíme k osudovému roku 2012, nezbývá než hledět do budoucna se směsicí zvědavosti i skepse a doufat, že se věštby zkázy krutě mílí. Vyrobil film Export Home Video 2010.